Na Facebooku jsem nedávno kritizoval nezhlednej plácek vedle Hradčanský. Ten je teďka pronajatý stánkařům, kteří tam prodávají ovoce, který se dá koupit třeba naproti u Vietnamců. Jedna z reakcí na Facebooku byla, jeďte se podívat vedle Florence, kde podobné neutěšené místo dokázali přestavit na super stravovací zařízení. Jmenuje se Manifesto a já jsem se tady byl dneska podívat. Dal jsem si výborné jídlo, nabízejí tady od zdravých jídel přes hamburgery, skvělé hranolky, zmrzlinu nebo i makronky. Všechno si můžete dát na jednom místě, má to skvělou atmosféru a já si myslím, že podobná atmosféra by se dala vytvořit třeba i právě vedle Hradčanský. Posuďte sami.